Co je na americký ústavě tak úžasnýho? Zaručuje všechny základní svobody. Projevu, náboženství, právo rychlého soudu. Kde to je? Kde to není? Ládě, to se nesmí, ne? Okamžitě padej z žárovy židle. Klídek, jen tu šprtám starou ústavu. Toho budeš litovat, komouši. Už mám dost lidí, co se schovávají za ústavu. Hele, umazal ji čokoládou. No to jsem nechtěl. Právě jste slíznul odstavec, který zakazuje krutý tresty. Paráda.